Kolik otázek? Hele, nakonec dost, jo. Tak počkej. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Prdele. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 30 otázek. Já začnu asi od té nejstarší, ne? Nebo ne? Abych je tady mohl no, na to seru teďkom, to když tak doledím. Hned tady ta první, kámo, to je úplně top. Vole, nabídla tě holka při focení sebe i víc. Fanfára. Ale na to nevím, co mám říct, ty vole. Jo, některý děvčata se jako nabídli a zkoušeli to, že by jako něco chtěli. Místo peněz, tak mě lidi neplatí. Ale nikdy jsem jako, nebo jako kecal bych, ale nikdy jsem s modelkou přímo při focení nebo těsně po focení nic neměl. Asi 3krát za těch 10 let, tak se to stalo. Ale ty holky jsem znal, jakože dlouhodobě, jakože fakt dlouho, jakože mega dlouho. To říkám, to jsou jako slečny, se kterými jsem si jako psal dřív a znali jsme se jako dlouhodobě, takže tam zase nešlo úplně tolik o to focení, jako, nebo ne, nešlo o to focení, ale tam se to úplně nemíchalo dohromady. Ale prostě to vyplynulo, ale ne ze vztahu fotograf, modelka, ale ze vztahu kamarádka. Takže to bylo naopak, šlo o sex a přitom se něco nafotilo. Něco se nafotilo, ale k tomu sexu došlo právě z toho vztahu, jak jsem říkal, kamarádka, ne fotograf, modelka. Kdo je nejspolehlivější modelka, kterou si fotil? Ale nejspolehlivější, já nevím, každá modelka má svý mouchy a to nejde takhle jako říct, která by byla jako to. Jak dlouho fotíš? Jsi fotograf full time nebo jaký je hlavní zdroj tvých příjmů? Hele, fotím od roku plus minus 2010. Myslím, že jsem, ale nejsem full-time fotograf. Můj nejvíc hlavní příjem, tak je Patreon a tady Twitch. Otázka na zdroj příjmu je dle mě neslušná. Mně přijde víc neslušná otázka na to, kolik mám příjmů, než čím se živím. To mi tolik nevadí, jako jestli je to můj full-time job nebo ne. To si nemyslím, že je úplně špatný. Kdy mě přestaneš zanedbávat s tím jídlem, že bys to byl ty, to je prostě otázka, jako víš co. Kdy mě přestaneš zanedbávat s tím jídlem. Je to seš ty, jo? Aha. A já už myslel, že to byla nějaká slečna, co jsem zval na večeři. Že by si to nějaká jako rozmyslela a tak nic, no dobře. Tak ne. Hele, já tě nezanedbávám. Akorát papám zdravěji. Dej do hatu salát a budem znova kamarádi. Nebo budeme ještě větší kamarádi, tak. Jak se máš? Hele, dneska napíču, protože mě pálí oči. A mám hrozně silný alergický den dneska. Ale jinak dobrý, jinak to jde. Máš holku? Nemám. Už asi 6 let nemám přítelkyni. Buď rád. Nejsem, hele, jako po těch letech to člověku fakt začne chybět, jako upřímně. Nemyslím si, že bych byl teď jako ve vztahu nějak spokojený, ale mít někoho, kdo by mě měl fakt rád, jako kdo by mě fakt miloval, tak by byl možná fajn. Ale já mám Elišku, takže dobrý. Tvoje nejoblíbenější omáčka? Boloňská na špagetách, anebo hříbková na stejku. Hamburger, vole. Hamburger je moje nejoblíbenější omáčka? OK. Dobře, tak hamburger je moje nejoblíbenější omáčka. V kolika letech plánuješ svatbu? Jo, až se najde někdo, kdo by mě chtěl. Já svatbu nechci. A já bych svatbu chtěl někdy, jako, ale sám by si fotil, ne. To určitě ne. To by byla selfie svatba. Jo, to by bylo hustý, ale selfie svatba, ale to. Já ji jako neplánuju, ale když to vemu tak, jako že bych si teď někoho našel, tak samozřejmě taky jde o to, jestli ten člověk bych ho znal už jako dřív, nebo jestli bychom se teď seznámili, ale když by to byl člověk, který ho znám jako nějakou chvíli a teď bychom si spolu začali, tak já nevím, minimálně 2 roky, po 2 letech vztahu bych nad tím začal přemýšlet. A možná do těch 2 let, no, po těch 2 letech bych do toho možná praštil. To nemůžeš říct, záleží. No to já vím, že záleží, proto to říkám, jako říkám scénář, že když by to byla holčina, kterou znám nějakou chvíli, tak jako já jsem schopný holku požádat třeba teď, jako když bych se teď s ní seznámil, zítra se s ní vyspal, tak pozítří bych jí požádal o ruku, ale říkám, když by to byl někdo, to je čistě teoretický scénář. Zatím to ani nevypadá tak, že bych nějakou tu přítelkyni měl, víš co, ty seš hovátko. Tady jsem, kámo, já nevím, jestli už jsem ti to říkal, ale mám kamaráda, který během 1 roku stihnul. To je zajímavé, co říkáš, není vůbec zajímavé. Dobře, tak já budu držet hubu. To, abych ti tam přijel nafackovat v tom případě. Ale kamaráde, já mám kamaráda, který v 1 roce stihnul poznat svoji přítelkyni, splodit s ní dítě, vzít si ji, odrodit to dítě a rozvést se. Během 1 jediného roku. A
teď se to k tomu normálně hodilo, jako to je větší bizár, než nějaký vole Clash of the Stars. Kámo, já jsem reálně čekal, že tohle... Přesně jsem čekal, že takováhle otázka se tu objeví. Jaký je to mezi tebou a Lily a NGL? Pamatuj. Tak já nevím, jestli se o tom mám nějak rozpovídat, ale mezi mnou a Lily není nic víc než kamarádství. Já tady doufám, že fakt velký kamarádství z obou stran, jakože, protože pro mě je to nejlepší kamarádka. Jak to řekl ten Forrest Gump, úplně největší přítel. Je fakt, že je to poslední rok, 2, co spolu máme takovýhle vztah, ale už se známe prostě 7 let. Dřív jsem jí jako hodně chtěl, fakt jako hodně. A ona mi připomněla, že jsem jí i psal, jako, že jsem se do ní zamiloval. Což si furt myslím, že jsem jí kdysi napsal jako z takový to, už i tenkrát z toho přátelského hlediska, protože my vlastně, co jsme spolu něco nafotili, tak jsme si pak dlouho psali, hodně psali. A furt si myslím, jako, že je to z toho jako, že jsem i tenkrát to napsal z toho kamarádského. My o vlku. Jo, no. Takže nelžu a mezi mnou a Lily nic víc než přátelství není, ale fakt doufám, že je velký a fakt doufám teda, že co po to, že je velký, ale hlavně doufám, že je pevný, jako přátelé přichází a odchází, tak já doufám, že zrovna Lily neodejde. Nikdy. Hele, další otázka. Kolik máš ex? Mám odpovědět, s kolika holkama jsem se vyspal, nebo s kolika holkama jsem měl reálně vážný vztah? Jakože fakt vážný, jakože to považuji reálně za vztah a byl to fakt jako vážný. To i to. Oboje dej. Prosícher. Hele, tak počet holek, se kterými jsem se vyspal, už dohromady fakt nedám. Není to tak dávno, co jsem to teda, je to dávno, co jsem to počítal, teď už bych to fakt nedal, ani odhadem. A je to možná smutný a asi ani na všechny bych si nevzpomněl. Co se týká x přítelkyň, tak za vztah nepovažuji nic, co trvá míň jak třeba půl roku, rok. Nějaký jako měsíční, něco jako takový ty měsíční, 2měsíční pokusy o vztah, nebo takový to tahání se o sebe, teda tahání se spolu, tak to nepovažuji prostě za vztah a reálně za celý svůj život jsem měl jenom 3 vážný vztahy, 3,5. Ten jeden to bylo polyamory a z toho jsem úplně nebyl moc nadšený nakonec a to byl můj poslední vztah, teda ten polyamory. První byl v pubertě, já si myslím, že v nějakých 17-18 letech do 22, první 4 roky, pak 3 roky a pak 3 roky. Jo, samozřejmě, když bych jako měl počítat nějaký ty měsíční vztahy a tuto, tak toho bude daleko více, jo, když jsem se jako o něco pokoušel, o něco snažil nebo tak, ale reálně to, co považuji za vážný vztah, tak to byly jenom 3. A teď tak přemýšlím, ten první to asi trvalo díl, jak 4 roky, tyjo. Ale to bylo hrozně jako rozkouskovaný. Co mi to posíláš? Když ses naposledy počůral? To si psala ty, Lily, určitě, že jo? Jo, nevím, když jsem se naposledy počůral. Je fakt, že to bylo i v dospělosti dokonce. A jednou to bylo, když jsem byl fakt jako nachcanej. Jsem si myslel, že jsem ho vyndal a já jsem ho nevyndal. Ale to jsem byl hodně ještě zvracení a to druhý. Na to se nikdo neptal. Prosícher jako, ať to rozvinu, jo. Ty vole, pobil jsem se v březnu naposled na svoje narozeniny a když jsem se posral, bere si takový to uprdnutí, kdy jako to úplně nečekáš, že to je takový jako to, že jako si myslíš, že to bude prd a on to prd není, on je to hovno, to se počítá, jo? Tak to bylo na učňáku asi. Ale to jsem fakt běžel na poslední chvíli a myslel jsem si, že jako to jsou takový ty prdíky a nakonec jsem neusrával jako vzduch, ale fakt jsem jako usrával. Nejhorší rande, který jsi prožil. Ty vole, většinou moje rande dopadají jako dobře, ale to ani nevím, jestli to bylo teda úplně rande, ale pamatuju si na jednu schůzku, kdy jsem si s holkou tenkrát, já mám takový pocit, že to bylo ještě na lidech, ty vole, nebo začínal Facebook. S holčinou jsem si domluvil jako schůzku, ve finále přišel někdo úplně jiný než na fotkách. Naše schůzka probíhala tak, že jsme stáli na vyhlídce a skoro jsme ani nemluvili. A já jsem jenom odpočítával sekundy, kdy ji odvezu domů, kdy to jako skončí a pojedem. Takže to asi byla nejhorší schůzka, jinak jako si nevybavuju, že bych nějaký špatný rande zažil. Koho teď chceš, je vidět, že se ti někdo líbí. Vidím to na tobě, že jsi zamilovaný. Lily, myslíš si, že jsem zamilovaný? Myslíš si, že jako je to na mě vidět? Protože já se tím úplně nejsem jistý, že bych byl zamilovaný. Ne, nejsem jako neříkám nic, je pár slečen, který bych rád jako poznal a eventuálně třeba si s nima začal. A že bych byl regulérně zamilovaný, to si úplně nemyslím. Tvůj nejoblíbenější seriál. Ty vole, nemám nejoblíbenější seriál. Nebo jako jo, Walking Dead, Hra o trůny, Jak jsem poznal vaši matku, Big Bang Theory. Nejoblíbenější mám asi Big Bang, The Walking Dead. Už se chceš usadit. Neříkám, že bych nechtěl někoho jako k sobě, ale že bych se musel regulérně fakt jako s někým usazovat.
že bych jako se nutně potřeboval usazovat, to asi ne. Však už sedíš, to je fakt, však už sedím. Kolik chceš dětí? Ale upřímně, já bych asi teď říkal, že bych chtěl 2. Mladší holčičku a staršího kluka. Co se stalo s Hero Hero a jak to, že ses mohl vrátit na Patreon, když tě tam už smazali? Tak v první řadě mě nesmazali na Patreonu, já jsem dobrovolně přešel tenkrát na Hero Hero. Můj účet na Patreonu je furt ten starý původní. Mě nesmazali, mě nezablokovali. A co se stalo? V kostce změnili podmínky své platformy a nás bez varování smazali. Tím nás, myslím, tvůrce NSFV obsahu. Ale Patreon mě nezablokovali a tam jsem nikdy nemusel jako přestat. Když jsi přišel o panictví, jaký to bylo a vzpomínáš na to rád? Reálně je tu někdo z vás, kdo rád vzpomíná na to, jak přišel o panenství, o panictví? Já teda na to úplně já na to taky nerad vzpomínám, ale bylo to ve 14 letech. Čoky nespomínám. Já si na to vzpomínám a bylo to hrozný. Bylo to s holkou, co jsem znal 14 dní asi. Bylo to v naší pubertální klubovně ve Stráni. Ale to byla dobrá, jako to fakt jako ze dřeva, koberce na stěnách, hliněná podlaha, postel, kamínka jsme tam měli normálně jako kamna. To bylo to, ale nespomínám na to rád. Kdy se stal ten moment, že budeš holky fotit i nahatý? Hele, s tím jsem tak nějak jakoby začal. Když se tedy podíval na staré fotky, tak hned, co jsem začal fotit, hned, co jsem si pořídil svůj první foťák, tak jsem experimentoval už i s aktama. To bylo tenkrát s mojí ex-přítelkyní a už tenkrát jsem jako zkoušel fotit akty. Takže asi od úplných začátků, jako mě to lákalo, že jsem to jako chtěl určitě zkusit. Minimálně jako zkusit. Takže ten moment, že holky budu fotit i nahatý, tak fakt asi od úplných začátků už, no. Myslíš, že budeš někdy fotit něco jiného? Hele, dostal jsem se od krajinky po pipinky. Krajinky jsem fotil dřív a to jsem zkoušel, když jsem začal fotit, tak jsem zkoušel fotit de facto všechno. Zkoušel jsem architekturu, zkoušel jsem krajinky, západy slunce a nejvíc mě prostě baví ty lidi. A asi je to i tím, že jako jsem alergik, takže jako období, kdybych fotil nejradši krajinky nebo venku, tak by bylo od listopadu do konce zimy. Západ slunce. Já ti ukážu můj nejoblíbenější a nejlepší západ slunce. Takže nemyslím si, že budu fotit něco jiného. Budeš se mnou běhat? Nebudu, Lily. Možná někdy časem, až si fakt pořádně srovnám tu nohu a nebudu běhat jak kokot. Po jaké době si myslíš, že je ve vztahu fajn svatba a po jaké době děti? Hele, to už jsem tady řešil. Tak nějak a to je jako hrozně individuální. S někým to můžu cítit na svatbu po roce, s někým po 5 a s někým po 10 ani to ne. To samý ty děti. Ale za mě osobně to minimum, tak 2-3 roky. Na podzim dáme bolevák. Nope. Prostě 2-3 roky minimálně, ale to v případě, že bych třeba já tu slečnu teďkon teprve poznal. Ale určitě děti nemusí být před svatbou, teda po svatbě. Kolik miluju tě rozlišuješ? Miluješ jinak holku, mámu a dál? Jak ta láska vypadá v různých vztazích? Jako reálně jich rozlišuju víc. Samozřejmě říct miluju tě v rodině, kdy prostě miluješ svoji rodinu, miluješ matku, vlastně rodinu miluju furt stejně, ať je to brácha, ať je to ségra, nebo ať to je máti, nebo babi. A ano, rozlišuji jich víc. Jinak miluju samozřejmě u té přítelkyně, u té slečny, tak je to i fyzický. A reálně, ale teďko jediná přítelkyně, kamarádka, kterou miluju, tak je Lily zrovna. A tam si to rovnou říct, protože to není jenom takový to mít rád, ale fakt jako já bych pro tu holku dejchal. Ale nejenom pro ní, prostě já bych dejchal i pro malou, i pro Čimiho. Protože malá je boží a Čimi je prostě Lily přítel. A prostě oni jsou rodina, takže taky jako miluju všechny 3. Ale jenom díky Lily a nevím, prostě nedokážu říct, že bych jí regulérně měl jenom rád. Já kdybych jí mohl dát svoji ledvinu, svoji plíci, tak bych jí dal, kdyby to šlo. Kdyby bylo potřeba. I proto jsem přestal kouřit. Kdyby potřebovala transplantaci plic, tak aby je dostala čistý aspoň. Léto nebo zima? Hele, reálně radši zima. Protože prostě alergie. Ale kdybych neměl alergii, tak mám radši to léto. Mám radši teplo než zimu. Zase je fakt, že v zimě, tak když je mi zima, tak se můžu oblíct. Když je mi horko, tak se můžu slíct, ale když je mi furt horko, tak už se víc neslešu. Běhání nebo jízda na kole? Hele, radši jízda na kole. Já jsem na kole taky jezdil. Já jsem teda jezdil sice na elektrokole, ale to před x lety, než jsem se jako vůbec začal hejbat. A i tak to byl záhul, jako. Ale radši bych jezdil na kole. Jinak neplete si to, jo. Elektrokolo není to, že to jede za vás, že prostě přidáte plyn a jedete.
elektrokolo vám jenom pomáhá. Vy furt musíte šlapat, ale má to jakoby setrvačnost. Že jako nemusíte tolik zavírat při tom šlapání. Necháš vymřít lidstvo, nebo budeš mít sex s holkou, co se převlíká za kluka. Ale kdybych věděl, že to je holka, tak proč ne? To bych si s ní radši vyspal. Nebo reálně takhle jako těžkou otázku, jako ne, nevím, to možná bych se i vyspal s klukem, kdybych ti mohl zachránit lidstvo. Ale já bych musel být ten, co souloží, ne, aby on obsouložil mě. Tak tuhle otázku jsem stejně to pro důchodce. Jakoby, stojí ti péro, když fotíš ty na jolky? Ne, nestojí, protože při tom focení mám v hlavě úplně jiné věci, než to, že koukám na nahou holku. Ale úplně, v tu chvíli já si to de facto ani neuvědomu, že jako přede mnou je nahá holka. Tuhle otázku úplně nechápu, já taky ne. Ale jsem není zvyklý a protože je to impotent. Tak a teď jo, je to tak. Jsem impotent. Mně fyzicky nemůže stát penis. Ne, ale mě to někdo se mě na to ptal taky, ale ten mi to vysvětloval, že to fakt jako reálně zajímá, jakože fascinuje, jak to, že se dokážu uhlídat, nebo akorát, že se na to dá zeptat prostě normálně, víš co? Kdyby se zeptal, vzrušuje tě focení na jich holek, tak to pochopím. Ne, stojí ti péro, ale to je prostě, já nevím. V tu chvíli se prostě soustředíš na to, udělat tu nejlepší foto. Já to nemůžu pořádně číst, to je moc dlouhý. Co můžeš, nepřemýšlíš nad tím, že tam máš krásnou mladou slečnu či ženu, která je úplně nahá. Právě TFT? Co je zkrátka TFT? To si psal ty, Jojku, že jo, určitě. To je něco jako to lolko, ne? Aha, jo, dobrý. Nezahrajem. Kdy zahrajem Age of Empires? Někdy určitě, Jojku. A co jídlo jíš? Jím a nejradši mám těstoviny. A burgery. A stejky. Do kina chodíš? Ty vole, dlouho jsem nebyl v kině. A chci jít na rychle zbysile do kina bych chtěl jít. Ale dost lidí mi říká, že to nestojí za to úplně. Kdyby ses někdy hodně opil a vyspal se s Eliškou, přiznali byste se? Hele jo, asi. Ale já nepiju, takže. Ale a i kdybych se hodně opil, tak vím, že tohle bych prostě neudělal. Nekouří, nepije, sexuálně nežije. Jak moc máš pravdu, kamaráde. Ve všech 3 bodech. I kdybych byl sebe víc, tak vím, že dokud by Eliška byla zadaná, tak bych to neudělal. Tím nechci říct, že jako bych měl nějakou zásadu, zadaný ne. To bych lhal, kdybych řekl, že jsem nikdy neměl zadanou. Že jich bylo. Ale tady prostě vím, že ne. Protože Eliška má skvělou rodinu. A i když jako samozřejmě ne každý je úplně dokonalý, že jo? A občas jako každému to zaskřípe. To samé i mě jako s Eliškou to občas zaskřípe, že se jako chytnem nebo tak. Tak prostě tohle bych jim nemohl udělat. For real tohle bych jim prostě nemohl udělat. A to byla poslední otázka.